Vážení diváci, vítám vás u sledování dalšího dílu Klimkovického magazínu. Základní umělecká škola v Klimkovicích má nově zrekonstruovaný koncertní sál. 2. listopadovou sobotu proběhly před zámkem již tradiční svatomartinské hody s ochutnávkou svatomartinských vín. Na téma doprava jsme se doptali dalšího z vedení města pana Jiříčka a základní škola se sdružením rodičů zorganizovala lampionový průvod. Přiznám se, že mi spadl velký kámen ze srdce. Když jsme to viděli třeba ještě před nějakými 2 měsíci, tak by asi nikdo nevěřil, že je možné to dát vůbec do takového stavu, do toho celkového stavu, do té vizualizace, kterou jsme si s panem architektem a s panem designérem nějakým způsobem připravili. Takže mám z toho velkou radost, že se toto dílo podařilo a myslím si, že výsledek je více než dobrý. Věřím v to, že ten sál je udělaný v podstatě pro všechny obory, protože dá se použít více účelově, jak pro hudební obor, který vlastně ten sál prvoplánově sloužil, tak si myslím, že nyní jej více můžou využít jednak tanečníci, protože to krásné nové velké piano, které je za mnou, tak se dá schovat za ty dveře s detailem rozbírajícího se kruhu. Takže tam ho můžeme schovat a můžou tím pádem tanečníci využít celý prostor jeviště nebo pódia pro své účely. No a samozřejmě literárně dramatický obor, ten může využít jak prostor s klavírem, tak samozřejmě i bez klavíru taktéž. A proto vidíte i malinký portálek a oponu, která samozřejmě do divadla patří, takže i tohle si myslím je něco, co nám zase zvedne celkovou úroveň našich vystoupení a věřím, že naše žáky bude motivovat tento krásný prostor, myslím s výjimečnou akustikou také, takže bude je inspirovat ke krásným uměleckým výkonům a i rodiče a posluchači, kteří přijdou na koncert, si myslím, že si to více užijí. V podstatě příprava té rekonstrukce někdy začala od už měsíce března, protože samozřejmě musela se udělat projektová dokumentace a i schválit stavebním úřadem a zařídit všechny tyhle nezbytné věci, které k tomu patří. Takže i ta příprava v podstatě, dá se říct, trvala již od března. Nicméně samotná stavba probíhala o prázdninách, ale jelikož jsme potřebovali zprovoznit nejprve třídy, protože jsme dělali podlahy v celém patře, takže na koncertní sál přišla řada, dá se říci, až koncem srpna a v podstatě v měsíci začátkem září. Takže rekonstrukce probíhala víceméně v druhé polovině srpna a první polovině měsíci září. Nemůžu opomenout si věc nebo záležitost, že tyhle krásné židle, na kterých sedíme, se podařilo pořídit i díky příspěvku města Klimkovice a nemalému příspěvku. Bylo to 100 000 korun. Částka na pořízení těch židlí byla 300 000 korun, to znamená, město se 1/3 zasloužilo o to, že máme tady krásné i nové židle. A důležité je poznamenat, že tato investice se vyšplhala do výše, když to vezmu i s těmi židlemi, do výše téměř 4,5 milionu korun. A nemohli bychom samozřejmě tuhle investici vůbec realizovat, kdyby se na tom nepodílel významně náš zřizovatel Moravskoslezský kraj, který přispěl investiční dotací ve výši 4 miliony korun. A já jsem velmi rád, že tady pod stanem je řada šarmantních dám a slovutných pánů, kteří jsou připraveni vám předvést to, co umí, to, co si připravili, to, co natrénovali. A já požádám Lenku Večerkovou, aby k tomu řekla něco kompetentního. Tak jsme na už 12. ročníku svatomartinského hodu před Klimkovickým zámkem. Počasí je tradiční, jako na svatomartina, nikdy nám nesněžilo, snad nebude pršet dlouho. Vína jsou zase povedena, ročník 2019 velmi pěkný, vína ovocná, šťavnatá, mladá, svěží, prostě dobrá, máme jich 25 celkem na ochutnání. Lidé už od těch 11 hodin ochutnávají, dávají si k tomu taky nějaké dobroty od feldu, nějaká svatomartinská kachna,
polévka na zahřátí, punč, svařák, prostě to všechno tady je. Máme tady řadu stánkářů, kteří přijeli většinou s takovým tradičním zbožím. Dokonce přijel flašinetář, který peče kaštany a když má upečeno, tak zahraje na flašinet. Takže zábava je, program je standardní, tradiční, ale velká změna. Svatý Martin letos prostě zabloudil. Prostě nedojel, ztratil se mu bílý kůň a tak dále, takže nebude. Já jsem se to dozvěděl včera večer, takže už to nešlo moc napravit, takže letos to bude bez příjezdu družiny svatého Martina. Ale jinak všechno bude pěkné a pro hosty jsme otevřeli sklep, takže někteří už teď utekli před přeháňkou, sedí v teple ve sklepě. Počasí to listopadové, ale lidi přišli, věděli, že těšili se asi na to, těch mladých vín, prostě lidi na to vždycky chodí, takže jsou tady. Mohlo by jich být víc, ale tam už teď je možná 40 lidí nebo 30 lidí ve sklepě, takže jo, dobrý. Teď se připravuje pěvecké sdružení Klimkovice, kteří si připravili jako každoročně nějaké pásmo písniček a možná i scének s tematikou svatého Martina. A to už to možná diváci nebo posluchači slyší, že prostě ladí poslední noty, takže to bude možná půl hodinka, teď za chvilku to začne. A bohužel ten Martin nebude, takže toto je vlastně ta hlavní kultura, kromě repro hudby. Jak jsem říkal na začátku, je to 12. ročník a možná pokud se podaří to naše zámecké nádvoří spravit, takže příští rok to možná vsunem zpátky na nádvoří a do sklepa, že to prostě přece jenom to počasí je takové limitující, takže že uděláme nějakou změnu v té organizaci, než tady na dešti se trápit. Naše město má podobně jako i jiná města, jiné obce v okolí takové poradní kroužky, skupiny lidí, kteří mají zájem přispět ke zvelebení své obce v nějakých oblastech. Proto působí už po loňských komunálních volbách vznikl dopravně bezpečnostní výbor, který si teda klade za cíl přispět k bezpečnější situaci v Klimkovicích, jak teda v otázce obecně bezpečnosti, tak z hlediska dopravy. My už jsme za několik jednání, na kterých jsme se sešli, připravili řadu návrhů, dostáváme řadu podnětů od občanů, vyjadřujeme se k některým dílčím záležitostem, ale samozřejmě vyjadřujeme se i k větším projektům. Jeden z těch projektů, který jsme projednávali na minulém zastupitelstvu, byla i dopravní situace v oblasti FIFEIT. Tam teda bohužel to neskončilo nějakým pozitivním usnesením zastupitelstva, protože nám zastupitelstvo dalo za úkol řešit tu situaci komplexně i v jiných částech Klimkovic. Možná proto jsme teď zrovna na takovém dalším bolavém místě, kromě těch místních částí, kde se, dá se říct, v klidových oblastech projíždí velmi rychle, tak nás trápí i rychlost dopravy na těch páteřních komunikacích. Teď jsme na ulici Husově, poblíž bývalé restaurace Peršan, kde už proběhlo několik měření rychlosti statistickým radarem, který město pořídilo a který se pohybuje po Klimkovicích, takže máme celkem velmi přesně zmapovaný jak počet projíždějících vozidel, tak jejich rychlost. Modře je průměrná rychlost, takže tady vidíme, že na tu průměrnou rychlost se to je v různých intervalech dne, jako kdyby se účtovy, ta křivka. Takže je vidět, že v noci je průměrná rychlost někde kolem 60, prakticky nikdy neklesne na tu zákonnou 50. Dá se říct, že zrovna v těchto místech nadpoloviční většina řidičů nejvyšší povolenou rychlost překračuje, někteří velmi, velmi výrazně. My bychom s tím samozřejmě rádi něco dělali, ale ty možnosti jsou vcelku omezené. Buď můžeme jít cestou represe, která samozřejmě je velmi nepříjemná, můžeme jít cestou nějaké úpravy těch komunikací, výstavbou nějakých bezpečnostních prvků zpomalovacích typu nějakých ostrůvků a šikán, které teda ale jsou celkem složité na administrativu.
a jsou nákladné. Já bych chtěl využít téhle příležitosti a chtěl bych poprosit občany, protože samozřejmě mezi těmi, kteří překračují ty rychlosti, jsou bezesporu i občané Klimkovic. Chtěl bych je poprosit o to, aby zkusili trošku pohlídat svoje chování. Ta logika věci je asi taková, že pokud pojedu od parkoviště od Lázní do centra Klimkovic, podle předpisu, tak mi to bude trvat nějaké 4 minuty. Pokud pojedu rychlostí výrazně překračující ten zákonný limit, lidově bych řekl jako prase, tak ušetřím možná minutu na té cestě. Ale ty případné následky můžou být velmi, velmi špatné. Je třeba si uvědomit, že každý děláme chyby. Můžu tu chybu udělat já jako řidič, když tady budu projíždět, může tu chybu udělat jiný řidič, může tu chybu udělat chodec. Takže bych chtěl poprosit všechny řidiče, kteří tady projíždějí, věnujte Klimkovicím denně minutku, dvě svého času a jezděte v zákonných limitech. Možná tím někoho zachráníte. Osmého listopadu se ve večerních hodinách městem procházely děti s rozzářenými a originálními lampiony. Lampionový průvod proběhl v režii Sdružení rodičů a přátel školy a samotné zázemí pro jeho závěr poskytla základní škola, kde bylo připraveno pohoštění a velkolepý ohňostroj. Lampionového průvodu. Jsem moc ráda, že nám počasí přeje. Je tady spousta dětí s krásnými lampiony. Na lampionech se odrážela kreativita jak rodičů, tak samotných dětí. Bylo zde k pozorování několik druhů světýlek a různých dekorací. Cílem akce bylo prožít s dětmi krásný večer a k tomu organizátoři využili zkracující se podzimní dny, kdy ve tmě světýlka i ohňostroj dostatečně vynikly. To je z dnešního programu vše, milí diváci. Budu se na vás těšit zase příště a přeji vám krásné listopadové dny. Naschledanou.